ty holkám zatleskat, zaslouží si to! Štěpán, Vojta, Tomáš, pojďte klukům zatleskat, to jsou ty nejmladší, co partí do 15 let. Kuba, Ráďa, Vítek, pojďte klukům zatleskat, nejlepší junioři. Tak jo, to jsou vítězové chlapů, ale my jsme v půlce vyhlašování, protože půjdeme na celkový výsledky, celkový Sony Action Check Prisky Tour. Tak jo, pojďte klukům zatleskat, tohle to jsou nejlepší mladáci za celou tady tu tour, za tenhle ten rok. Tak jo, pojďte klukům pogratulovat, tohle to jsou nejlepší junioři. Pojďte zatleskat všem, kdo se podíleli na Sony Action Cam Check Prisky Tour 2015-2016 a doufám, že se za rok zase uvidíme. Díky moc, čau!